Nemá se ryba, ale já hojím. S tím melounem. Ale my si máme hrát pošlu, že jo? Jo, no, máme dvě hry. To by to. Jako si můžu doufáte? Ale když budete hrát na této straně, tak není jako. Tyjo, ta strana je to hnedíkem. Musíme tam je skřivená tam. To pohne, a úplně. To bude zajímavé video. Tak budeme dopoledne. Ale já zajdu vlastně zaplatit, jo, Jestli... Chrapka. Tak jak teda? Pak jo, ale okej. Přidám na YouTube. Sokratický pohled. Já mám banán, ne? Já říkám, Pavle, prosím tě, dáš mi taky dodal cigaretu. Wow, já jsem americký prezident, kde se to